Česko slaví 98 let od vzniku republiky. Oslavy vrcholí večerem na Pražském hradě. Ty letošní provází politické dusno. Ve Vladislavském sále bude dnes večer chybět řada osobností i politiků. Na protest proti prezidentu Miloši Zemanovi přislíbili účast na konkurenční oslavě na Staroměstském náměstí. Oficiální oslavy 28. října zahájil prezident Miloš Zeman tradičně na Pražském Vítkově. A na tu alternativní akci na Staroměstském náměstí organizuje místopředseda sněmovny Petr Gazdík. Akce začala před hodinou, lidé na náměstí ale začali přicházet už kolem 5. hodiny odpoledne. Situaci tam pro vás naše štáby sledují od samého začátku. Inspektoři dnes vyrazili na kontrolu obchodů. Zajímalo je, zda mají zavřeno. Začal platit nový zákon, který některým obchodníkům přikazuje zavřít na státní svátek a letošní 28. říjen byl tím prvním. Obchody s Českou obchodní inspekcí objížděli i naši reportéři. S nečekaně silnou ekologickou zátěží bojuje Národní park České Švýcarsko. Cesty lemují nánosy vlhčených ubrousků. Podle ekologů jsou ale velmi problematické, protože se na rozdíl od klasických papírových kapesníčků v přírodě rozkládají mnoho let. Turisté ale neodhazují pouze hygienické potřeby. Jak sami uvidíte, v Národním parku se zbavují i dalších věcí. Ozbrojené děti v maskách klaunů zadržela policie v Mostě. Na jedno místo se svolali po internetu a přišly jich desítky. V děsivém případu za chvíli pokračují krimi zprávy.